Pokud raději namáháte hlavu než svaly, tak je pro vás návštěva Baťova institutu to pravé. Od 1. července tu totiž najdete hry a hračky vzdělávacího charakteru, Montessori pomůcky, hlavolamy, dřevěné i robotické hračky, optické klamy, logické hry a zajímavé stavebnice. Je tady tedy i spoustu novinek, takže lidé, pokud třeba ví o nějaké hře, chtěli by si ji zkusit zahrát, tak tady je právě příležitost, že si všechny ty hry můžou zkusit zahrát a naši lektoři jim případně i poradí s pravidly her. Prostor je tu členěn na několik zón. Jedna místnost je plná logických, společenských a smart her od Mindog. V druhé zóně si mohou hrát především menší děti se stavebnicemi z nejrůznějších materiálů. A pro milovníky klasiky je tu připravená zóna deskových her. Samozřejmě tu nechybí ani klasika jako Ježek v kleci a Rubikovy kostky v nejrůznějším provedení. Všechny tyto hry, které tady máme, rozhodně podporují logické myšlení, podporují kreativitu, podporují spolupráci, protože lidé musí na těch hrách s někým spolupracovat a upřímně děti mají na těchto akcích nejradši to, že ti rodiče, prarodiče s nimi přijdou a je čas si s nimi v klidu zahrát nějakou hru, takže i ten čas strávený s těma dětma je pro ty děti perfektní. Festival je otevřen už od 1. července až do 31. srpna, a to denně od 10 do 18 hodin v přízemí budovy Krajské knihovny ve Zlíně.